A na závěr vám ukážeme záhadu, kterou teď řeší na severu Čech. Skupina hráčů Airsoftu prý v Jánské Uděčína vyfotila v bývalých pozemních továrnách německého Wehrmachtu ducha. I podle místních se tam dějí divné věci. Dobře si tuto fotku prohlédněte. Vidíte siluetu postavy v popředí? Odraz fotografa to být nemůže. Postava má totiž ruce podél těla. Kdybych vlastně vyfotil, tak by tam byly vidět ty ruce takhle. Odraz nepřipal v úvahu, stín taky ne, takže asi fakt ten duch. Ducha se podařilo vyfotit v podzemních tunelech, kde se za druhé světové války vyráběla letadla pro německou armádu. Ten obrázek opravdu vypadá jako zhmotnění nějaké duchovní entity, což by s ohledem na historii těchto podzemních prostor by to bylo docela možné. Podzemní prostory jsou i pro průvodce velkou záhadou. V tunelech například cvičí záchranáři se psy. Ti se ale uprostřed jednoho z nich zastaví, začnou se točit na místě a dál je nikdo nedostane. Je možný, že třeba při ražbě těch štol, tak tam mohli být třeba zasypání někteří vězni a že ten pes třeba i po těch 64 letech to může ucejtit. Hovoří se i o tom, že si v podzemí vězni museli kopat vlastní hroby. Je tedy možné, že se dodnes po chodbách procházejí. Martin Kočárek, Televize Nova.